Strom. Bytost propojená se všemi okolními bytostmi, žijící v symbiotickém vztahu. Jejíž primárním účelem a funkcí je chránit půdu, chránit zemi. Stromy ve svých tělech váží velké množství vody. Zamezují erozi půdy. Udržují stabilní klima v lesním porostu. Vytváří půdu. Poskytují útočiště a potravu veškerým obyvatelům lesa. Strom je nesmírně křehký organismus. Pod kůrou se skrývá jádro, kostra, tvořená uhlíkem. Kůra je to samé, co kůže na lidském těle. Strom, živý organismus, je tedy pouze ta nepatrná část mezi kmenem a kůrou. Vytváří si během svého života pevný skelet, kostru, kterou popíná na své cestě za sluncem. Dojde-li k poklesu hladiny podzemních vod, klesá mízní tlak a nedostatek mízy přestává zaplavovat chodbičky kůrovce. Kůrovec se tak množí a strom umírá.